Koloto Čelikvy Moly Berkapu se přesunul k našim slovenským sousedům. Na trati Ostrá Lůka nedaleko Zvolena bojovala celá špička o pódiová umístění a body do celkového hodnocení. Zda nám David Komárek s normou M20 předvede další rekord tratě, či zda nastoupí na start po havárii v minulém závodě Milan Boháč, se dozvíte již brzy na programu Sport 5.